Ahoj děti, opakovací stránku, která je nadepsaná plný červený trojuhelník, zakončíme čtvrtým cvičením. Podle zadání, které z ní počítej a napiš, budete počítat a psát výsledky těchto příkladů. Tak, to bych chtělo nejdříve se na to připravit. Tak se podíváme na tohle interaktivní cvičení. Vy ho už znáte, už jsme se s ním párkrát setkali, ale pozor, Teďka by bylo dobré, kdyby u vás někdo byl, někoho jste si k sobě pozvali, který bude kontrolovat vaše výsledky. Protože tady se budou objevovat jenom příklady, které já budu číst, ale výsledky už nikdo říkat nebude. Tak, máte u sebe někoho? Bezvadný, tak jdeme na to. Dvě a nula. Tři bez dvou jedna a čtyři, pět bez nuly, dvě a tři, čtyři bez dvou, nula a jedna, dvě bez nuly, dvě a jedna, tři bez tří. Dvě a dvě. Čtyři bez čtyř. Nula a nula. Pět bez tří. Tak to by stačilo. Tak o trénink, bylo to asi hodně rychle, že jo? No ale kdo jste stíhal? Dobrý. Ale tady budete mít uh, víc času. Tak prosím vás, přerušte si video, všechno vypočítejte, no a potom se zase k sobě vrátíme. Tak máte hotovo. Bezvadný. Já otevřu řešení, tady tu tabulku, a čtu pouze výsledky prvního sloupečku. Ano, tak si to kontrolujte. První sloupeček, výsledky. 3, 3, 3, 2, 4, 0. Ten druhý prostřední sloupeček. Výsledky. 4, 5, 1, 1, 4, 0. Dobře. A ten úplně vpravo, ten třetí sloupeček. 5, 0, 5, 3, 5, 1. Tak, máme zkontrolováno bezvadný. Měli jste to bez chyby. Gratuluju, jestli tam jedna, dvě chybky byly. Příště si dáte více pozor, no ale v každém případě jste si procvičili sčítání a odčítání od 0 do 5.